Překvapivě. Je to trošku Co třeba atypické. ještě Shadowfiend, co? Alebo gyrokoptéru. Je, ale trošku atypický tentokrát LGD sa rozhodli zabrať kvopku. A myslím, že celkom ako dobrý ban, keďže im robila neplechu v posledných dvoch hrách trošku. V tých akciách a myslím, že tam ten rozhodujúci Sonic Wave, keď sa snažili pušovať tú bottom vežu, bol taký klinec do rakvy. Gyrokoptéra. Yes. Konečne. V pohode, konečne aspoň sa vyplňajú moje predikčny, že Gyrokoptéra bude najpikovanejší hrdina. Nejaké bodíky. Ne, tak to bolo úplne jasný, že bude Gyrokoptéra tým, že zabanovali Fiendá. A kdyby zabanovali Gyrokoptéru, tak by to asi bol Fiend s největší pravdepodobností. Jo, já si taky myslím, že určitě pomůže to, že Queenu zabanovali. A co nám tam zůstává pro Empire? To je tam teda Tusk, klasický jim tam ostává. Ktorá si možno piknúť a dá zlom tam ostáva. Strašne nenápadne sa voltrel ten Dazzle na ten, ako, na tú top priečku supportov. Na tomto tejčku. Nikto ako, no to nie je ani prehnaný hrdina, nie je to nejaký OP hrdina. Ako, ja neviem, trebárs Undying. Alebo niečo podobné, ale to čo prináša je tak unikátne. Shallowgrave je tak unikátny a Heal Bomba s niektorými hrdinami je tak unikátna, že tie týmy siahajú po ňom ako first pick. Ako to vidíme. A to ešte, to by sme mali ešte spomenúť. No, samozrejme aj ultimátka je super silná. To ako, ono je to jedna z najsilnejších ultimátok, ktorú si ľudia nevšímajú. By som to takto povedal, pretože ono to dokáže zrobiť rozdiel s Aghanimom nejakých 80 armor, minus 40 pre enemy team a plus 40 pre ally team. Takže to je úplne strašidelné číslo a s tým Aghanimom je to na celú mapu v podstate. To koliesko. Teď ale Team Empire přemýšlí, co dál, ako Dazzle měli jasnýho, ale teď to vypadá, že je budou chtít... Tuska zvažujú. Ja už si neviem. Chcú nechať LGD, no oni, tak oni majú teraz voľbu, buď ho piknúť, alebo ho nechať LGD, pretože ja som si takmer istý, že LGD si ho piknú, ak si ho nepiknú Empire. Tak uvidíme. No a to, ešte sa vrátim k Dazzlovi, a to Dazzle je... Dazzle má asi... Poison Touch je veľmi zlý spell, ako zle sa scaluje, málo damage to dáva, okrem teda toho štvorkového a v podstate sa ani neberie ten poison väčšinu času, takže aj jeden z tých slabších spellov, aj tak sa Dazzle pikuje. A je tam ten Tusk. Je to tak, a tentokrát LGD budú mať Bountyho, tak vidíme, ako si s tým Empire dokáže poradiť. Či to bude tak efektívne ako v minulé hre LGD, aj keď im to k víťazstvu nepomohlo, ale toho Bountyho mali výborne, ho mali zmanažovaného. Absolútne žiaden impact nemal na začiatku, kde je ten Bounty najsilnejší. Je to docela zvláštní, no, na dvojice hned si vzít Bountyho. Já jsem ho teda nečekala, protože LGD jsem neviděla v posledních hrách, že by ho hráli, takže určitě změna. Nevím, jinak to, jak to je hráč Bountyho, či to bude MMO, aj teda asi Bounty, předpokladám, alebo či to bude Jawaid. Tak to netradičně, no, uvidíme. Nedokážu říct. Teraz trošku také respekt bany z obou strán. Už od tej kvopky sa to začalo, potom tam prišiel ten anti-mage. Taktiež aj Storm prišiel. Toho určite nechcú s Bountym v týme. A to by bolo celkom vražedné duo. No a kdo nám potom bude? Ještě půjde jeden ban a pak nám začne pikovat Empire. A zatím mají teda Dazzla. Což bude Always Wanna Fly, nebo Alohadent asi Always Wanna Fly spíš. A Tuska. Tuska vidíme na Jokem, na Offlince. No tak asi áno. Je to také najčastejšie miesto, kde sa posiela Tusk, ako nie je neslýchané, že by bol na štyrkovej pozícii, ale na tej trojke je úplne najoptimálnejší. 10 seconds remaining.
Ešte vidíme Teda ban na ešte Šejchra som chcel objasniť, a ak by náhodou Phantom. sme mali nejakých jednoduchších divákov, ktorí LGBT. nevedia, čo je trojka a štyrka, tak to sú pozície hráčov. Trojka je väčšinou, ale začnem teda od jedničky, jedna je carry, alebo teda safe lane hrdina, ktorý farmí, dva je middle, a to je vlastne podľa takej Team kvázi Empires turn to pick. dôležitosti tých hrdinov podľa farmy, kto potrebuje najväčšiu farmu v týme. Takže jedna je teda safe lane carry, 2 by bol middle, 3 je off lane, 4 je support alebo semi support, ktorý má viacej LGBT's goldov ako turn to pick. pozícia 5, a to je ten taká tá bitch pro všechny, ktorá kupuje vardy a tak ďalej. Lepšie som sa nevedel vyjadriť. Lechom Myslím, že si to Petrovec. řekl docela. Je to tak. Mal som aj česko-slovenské slovíčko, ale tak to som úplne nechcel používať na streame. Jasně. Ne, od Empire viděli jsme tam ban Shakera, já jsem právě říkala, ještě vidíme ban 10 Shakera a říkám si hlavně, no v hlavě můžou jít na Phantom seconds Lancera. remaining. A hned ho pikli a další jsme viděli Ember Spirita, Team což Empires docela turn to ban. neviděli jsme ho tolikrát, já nevím, jestli LGD. No, ono je to jasná odpoveď na Phantom Lancera. Ako Team Empire opäť setup, zabanovaný Shaker, piknutý Lancer. Setup tam bol, ale obávam sa 10 trošku, seconds trošku sa remaining. obávam. Ako Bounty Phantom Lancera absolútne nemá čo zrobiť, ale Gyrocoptera 5 a Ember seconds Spirit, remaining. to sú dobré soft counter. Ako, ak je Shaker hard counter, tak toto sú Reserve dva time. výborné countere. A podľa toho, ako bude mať Ember Spirit farmu, tak aj LGD's to môže byť turn to hard counter. ban. Uvidíme, ako sa mu povede na mide a či to bude opäť offlane Magnus. A na mid by som to videl skôr na nejakého rangeáka, ktorý by mohol Emberovi znepríjemniť život. 10 seconds remaining. Je posledně vidíme 5 seconds ban remaining. Síra a Vipera. Team Empire's turn to pick. No, Viper je jeden z tých hrdinov, ktorý by to určite Emberovi znepríjemnil na mide, ale tak Ember Spirit začína s jedným armorom, takže tam je absolútne imperatívne, aby si doniesol štítek, Star Shield, po prípade aj Purman Shield nie je zlý, kde si môže kúpiť jedný tanga s tým, ako teraz fungujú Goldia a Lina. Presne, to bol ten hrdina, Wow. ktorým LGD's tomu určite turn to nedá pick. vydýchnuť a ktorého som mohol prediktovať, ale neprediktol som, pretože som gentleman. Okay. Si mě chtěl nechat vyhrát, jo? Je to tak, je Tak to tak. počkej, tak teď budeme ještě LGD a to je ovka, to, co budou brát. Určite Tak. potrebujú offlinku. S najväčšou pravdepodobnosťou som nejaký iniciátor a la Clockwerk, aj keď proti Phantom Lancerovi to je taký slabší pick, ale... Spirit Breaker. 10 seconds remaining. Spirit Sand King. Breaker... A 5 to skôr idem seconds na toho remaining. Clocka. Nepotrebujú hrdinu a la Clockwerk, ktorý sa tam fakt môže dopredu napochodovať Reserve time. a ukázať im za že toho loket. Po prípade niečo, čo by mohlo Magnusa. Okay. A tak prepáč, tu som už musel. Ne, Ale nepotrebujem jsi si koukal, žiadne tak body za to, nepotrebujem. nepotřebuješ, že? Okay. Nestačí No, ten co dobrý myslíš? pocit, mi stačí. Já bych se bála proti LGD hrát. No, sa musíš to brať tak, že na mide sa Ember nebude mať určite dobre proti Line. To je veľmi tragický matchup pre Maybeho. Kolína 670 range. Nechceš byť Embers pritom. Ak to dobre zahraje Resolution, tak Linka sa ani nepohne a Maybe bude v kuse dostávať haraz. A uvidíme, jak to pôjde. A když mu tam pošlou 10 nějakého seconds supporta, remaining. bude Ja tam myslím, mít že bountyho. ako Kiro môže byť určite proti Tuskovi sama. Aj keď to by znamenalo, že Prepare for Tusk sa tam battle. bude mať veľmi dobre v tom prípade. Druhá vec, že Rubik sa tiež ako nemôže preharasovávať s Linou, aj keby to asi zabezpečilo trošku farbu. Farmu. A maybe mu. No nič, tak nám predstavím Empire, aby sme to opäť prestriedali. Vidíme, Resolution bude na mide s Linou, Always Wanna Fly, Support Dazzle, Silent, Phantom Lancer, toto bude asi naša spodná carrylinka. Aloha Dance na Tuskovi. To sme, ako sme vravili,
štyrkový Tusk, nie, neslýchané, a toto presne vidíme. A to, čo som predtým vravel, že môže byť Giro proti Tuskovi, tak to dúfam nikto nepočul a určite to vystrihneme aj zo záznamu na YouTube. Keďže majú Magnusa na ťažkej, alebo v tomto prípade to bude si Magnus na ľahkej proti Klokovi, takže to bude nakoniec challengeovacia trojlinka proti dvojlinke. A myslím, že ten Tusk bude skôr roamovať, nebude to tak zavolať na linke, pretože má veľký killing potential s Linou na mide. Sa maybe mu nemuselo páčiť. Takže skôr dvojlinka proti dvojlinke plus roamovací Tusk. Bude sa snažiť ako behať s Bountym trošku. Kopírovať jeho pohyby, vidíme. Takže Zhao je draj Bounty, som ti trošku ukradol jedného hráča z predstavovania, prepáč. Ne, v pohodě, tak já teda můžu teďka začít. Je to tak, že jo, 8, uvidíme ho na Bounty Hunterovi asi pobíhat po mapě tak nějak. A Giro je na offlince proti Magnusovi a je to Siler. Na midu vidíme Maybeho na Ember Spiritovi. Jako support máme MMY a na Rubikovi. Ten teda vypadá to, že se přesunuje ještě teda i Geo 8 na tu těžkou linku, že tam budou tří. A nahoře vidíme Yao solo zatím na Clockworkovi. Ako som vravel, je to taká dvojlinka challengeovacia. Tusk si to štráduje medzi tou vrchnou linkou a midom. Už sa blíži na mid. A maybe už dostal první stun. A rázem má 250 HPček, Tusk mu ešte bieží asi poslať nejaký ledík, nebo... Ja neviem, že maybe skúšenie si zobral Slay of Fist, aby mohol dodžovať stuny a podobné shenanigans, ktoré na neho budú chystať Empire. Bude môcť aj Snowballu dodžnúť, ak to dobre natajmuje. Ale ako sme vravali... už sa dohýloval. Ale ako sme vravali, určite sa dobre mať nebude. A vidíme, že ale proti line správne celkom zvolil neísť štítek, ktorý by mu vôbec nevydržal. Dostal by jednu slejvu a okamžite by mu spadol, takže sa rozhodol pre chainy. Maxovanie chainov a to je výborný nápad. A maybe je zastunovaný a ešte tam bude ledík, tohle bude pokus o Phoebečko, ale tým, že je tam žaloj, tak jen aby to nebylo na rezoušne, je to tak a maybe tady len to krásne zahral a Alohades bude ďalší, ktorý padne a double kill. Tak teďka Pimpo teda... To není vůbec tak, jak jsi říkal, ty jsi předpověděl, že se bude mít hodně špatně a já bych řekla, že tady potom se má teď hodně dobře. Já se obávám, že to bylo trošku tým, jako to bylo zahrané, teda jako... Ono, keby Lina si držela svůj odstup a ho nahitovávala, tak by to bylo úplně v pohodě, ale takýmto způsobem, keď se rozhodla být se s ním, ono ten Searing Chainy nedávají málo damage a on sám o sebe, ten Ember, nemá málo damage na autoataku, takže... Víš co, já si myslím, tam byl problém... Hlavně tam byl výborně, prepáč, ještě tam výborně tam byl Zhao 8, který jednoznačně pomohl s tímto double killem. Právě, a tam byl problém, že Lina se cítila docela sebevědomně tím, že tam měla Tuska a měla tam Sentry Wardu. Ale ta Sentry Warda byla tak položená, že neviděla to, že Zhao 8 přišel vlastně od spodní runy a že byl na midi nějakou dobu a on, já jsem měla tu Wardu nakliklou a on se pohyboval přesně, jak kdyby věděl, se pohyboval kolem té range. Ještě teda s mým nahoře bojujou a Yao bude mít možná problémy, když Kogi teďka krásně, ale bude nakoulený. A ledík ho asi dodělá. Bylo to teda PL, komu to padlo, ale ten ledík určitě, určitě pomohl. Ale bych se vrátila k té akce na tom medu, to byl přesně ten... Ještě on tam teďka vedle Resolutiona stojí Zhao a to bude možná další killy, když Resolution si tam hodil. On má ještě maybe DDčko. A tohle byl easy kill, číslo 3 už teda pro maybeho, ale tady dnes to bylo v celku jednoduchý, protože tam ta sentrina teď ani nebyla. Ale abych se vrátila teda k té první akci, ta sentry Warda ho neviděla a že ho běhal tak nějak jakoby po obvodu. A tím se stalo to, že Lina si říkala, OK, jsme tu sami, toho dáme, zastunovali, rozjeli ledíky, no ale Bounty vyběhnul a otočilo se to proti ním.
Takže trošku neštěstí bych tak řekla, ale že jo, Už teďka ten krásně to matchup na mě zahrál. nejde podle představ Empire, jako Lina je asi, ak by se ma někdo opýtal, čo je jeden z najlepších counterů na Embra na mide, alebo čo tam dokáže najlepšie vyháňať, tak by som povedal, že Lina. Ale takýmto štýlom, keď je to takto akčné, že sa maybe sa dostane k rezolučovi. Podívej se, já mám takový problém, že Tusk bude mít, mám takový pocit, že Tusk bude mít problém, i když poslal tam ledík, tak jo, že jo, Ejt se tam sešel s MMY a zabili ho celku jednoduše. A to by, to nechceš, aby ti jako dva supporti vybírali, jo, když on vlastně hraje na supporta, na tu čtyřku, takže to jo, a ještě Máš dole vidíme pravdu. Magnus. A Jiro, Sylar je ten, který bombarduje Yokiho, když Yoki se docela věří, že to... Radiant's bottom tower is under To attack. máš Okay. pravdu, ale to přesně to, co jsme hovorili, a ještě dolů možná bude Yuki tam nějaká akcička. umře. Já mám takový pocit, že Yuki umře. Radiant's Běží na bottom špatnou tower is stranu, under attack. kámo. Tvůj je zelený les, ne ten červený. A tady on se bude, on nemá ani TPčko. Takže tady bude se tak akorát asi umře. Co tak? A padlo to pro Rubika. MMI ho dokončí, no ja sa obávam, že celkom ešte na mide vidíme pripravenú dvojicu supportov Empireu. No nie je to gameplan, ktorý by si predstavovali Empireovi, ako všetko, čo mali vyhrávať, tak momentálne prehrávajú. Prohrávají. Na mide prehráva Lina proti Embrovi, čo je neslýchané, aj keď samozrejme veľkú zásluhu musíme pripísať Zhaovi. A druhá vec, že Zhao bol pri všetkých 5 killoch, takže určite tiež nechcú, aby Bounty Hunter takto úradoval. Nezobrali si asi celkom pointy z minulej hry od LGD, ktorí proti nemu hrali vynikajúco. Dire's middle tower is under attack. A vidíme LGD pod prvním smokem téhle hry. Tak nějak část týmu LGD. Je to Rubik a Bounty teda. A budou se možná snažit a Taska a Always Wanna Fly něco s nima udělat, i když ne, stahujou se, takže budou asi procházet a budou se pokoušet zabít Linu zase znova. Nahoře Clockwork tak ještě skovaný v lese, No, to musím Resolution je podotknout. vo veľkých problémoch. Jo, vypadá to tak, já nevím, čím by se mohl bránit. Přichází tam TPčko, ale už bohužel bude pozdě a Yoki, jen aby ještě nebyl i Yoki mrtvej. Ne, naštěstí se rozmysleli až se zpátky, já ještě překliknu nahoru na Kloka, ten tam trošku měl problémy s Phantom Lancerem a ještě nějaký hrdina tam byl, ne, všimla jsem si kdo, možná právě zrovna Magnus, že se ho teď připortil. No, takhle Najlepšie si by to... vpadlo ako mohlo pre LGD, zabili Linu, ešte tam vynútili dva porty, ktoré boli A v ještě podstate dole teďka useless. Zhao 8 a první atomovka přichází, ale krásně se skoval teďka, tohle musím vyzvihnout. Že se krásně Tusk skoval před tou ultinou gyrokoptéry a přišel tam i port od Liny, ta se už neportila na mid, ta už to asi vzdala a přišla zachránit a zabila tam. No, je to celkom dobrý zárobok pre Linu, nejaká tá injekcia, ktorú potrebovala, takže na mide sa absolútne dobre nemá. Vidíme, že Yoki tam trošku zastupuje na tom mide, za chvíľočku budeme mať 6. level. Dire's structures are fortified. Co říkají grafy? Pozrieme sa teda rýchlo na grafy. Mierna výhoda pre LGD, čo sa týka skúseností, čo sa týka goldov, tak je to celkom dosť veľká výhoda, skoro 2,5 tisíca. Že Dire's hore, top ale tower has been denial, denied. Siler väžu. Dire's middle Takže opäť tower nejaké is under goldy attack. odoprené Empireom. Myslím, že ten task nemá až taký veľký impact, ako by si predstavovali Empireovia. Na druhú stranu Bounty má až veľký impact. Takže tu na tieto štvrté pozície nám teraz diktujú to tempo hry v podstate. Myslím, že maybe mal botlo opäť dedačko. Nepríjemné pre Empire. Já ještě jsem si prohlížela tu mapu, jak je zabardovaná. Vidíme, že v zeleném lese máme dvě červené bardy, který tam odnesl bounty a tím vidí vlastně všechno, je, co se děje, kdo chodí na spodní linku jednak a z druhé strany vidí, co se děje na midu, takže ta mapa perfektně zmáknutá a Empire se nesnaží nějak
nějak hodně teraz by som mohol niečo divardovat. diať, ale našiel dvouhrdinové enemy týmu a ešte sú tam smoknutý MMO a Yao. Yao teda má predpokladám 6. level, áno. Dire's bottom Já myslím, že tower is under Resolution bude attack. bohužel zase ten, který tam umře, dostal je zvednutý a vrácený zpátky a já ho zavřeli ještě Death do těch kovů. warned over. Tady Lenstalina, I ta keep je my od začátku enemies se na ní close. soustředí a ten Radiant's už to je top tower was under chudák. Já vůbec attack. nevím, jaký má skóre, teďka už je to 1-4-0. A to Midlina si takhle úplně si nepřála, no. Ještě dole vidíme, že je Phantom a Tusk a ty by mohly být další na řadě. A je to tak, Yao teda objevil Silenta a ještě teďka Alohadence, ten ale bohužel dostal dvakrát seknuto od Žá a ještě vrácené je tam kill na něj, nakonec to padlo pro Bountyho. Že Bounty už má 6. level, takže a ještě přichází maybe s Dedečkem. Jo, oni se budou snažit, no tady len to účko se ti úplně nepovedlo, Sylere, co si budem povídat, ale Sylent stejně umře. A vybere si to Sylar přece jenom, takže i něco za to myslím tou ultinu, ale... To tak a Empirem se rutí celá hra, se jim teda zrutí. Nemají V hrdinu, který desáté by mohl minutě. bránit tento nápor zo strany LGD. Ako si už vravela, tá Midlina 1-4 to nechceš, no ale tak to je tými voľbami, ako to zvolil, že to zahrá, nevyplatilo sa mu to a tu zlízava všetky tie dôsledky. Vezie sa to s ním až do tejto 11. minúty a možno sa to s ním bude viesť až do konca hry. To uvidíme. No, určitě ta práce proti tomu Bounty Hunterovi není taková, jakou ji odvedli v té předchozí hře LGD. U nich jsme viděli, že Lina obětovala všechno jenom proto, aby byl ten mid zabezpečený a fungovalo to. Tady vidíme, že to úplně tak nefunguje. Doteď jsme viděli tři vardy v zeleném lese, to umožňuje LGD chodit si a vybírat si i ostatní lanky, takže jim nepomohl jenom na midu ten bounty, ale pomohl jim i proto přesně, jak jsme Dire's viděli, top tower zabít is Phantom under Lancera, attack. zabít tam toho Tuska a už tam pro ně došli dvakrát, nebo a teďka zase znova jsou tam a zase znova půjdu a teďka je tam i track a to bude track Not kill so jenom pro koho to fast. padne. Always on a fly se ještě zapne Dark light. a sice svůj Shallow Grave, ale to Radiant's bottom nepřežije. tower is under Resolution attack. teď teda vymazal prstíkem svým modrým Clockworka, který už byl trošku oslabený. Ale to tady ty vardy přesně umožňují to, že LGD se můžou procházet po lese jako páni. Po zeleném lese teda. Ono je to trošku teraz aj silentová voľba itemu je nešťastná, ešte vidíme teda akciečku v lese. Je to tak, Resolution bude ten, kdo zase bude umřetej? Ne, nebude. Naštěstí na chvilku ještě to přežil a až teď teda umřel. A Zhao Ej tam ještě něco vytvářel na někom, nevím úplně na kom. A tahle velká ultina padla docela správně, dostala tam trošku damage a dodělala tam teďka Phantom Lancera a předtím to byl Magnus. No a teďka mám takový pocit, že téměř pět hráčů umřelo, ještě Alohadence bude další, bude se teda koulit a schová se na chvíli. Ale on si ještě použil tu styku, která mu vrátila v celku hodně HPček. No, ale tadyhle ta hra vypadá téměř hotová pro Empire, no, nevím, jak by to mohli zachránit. Tak vrajíš, ja som mal cel, čo som vral, toto jednoznačne Radiant's dopadlo middle lepšie tower pre is under attack. LGD a celá hra dopadá momentálne lepšie pre LGD, ale chcel som povedať, že trošku nešťastná voľba u Silenta, ten Vladimír čakal, že si pofarmí trošku les, ale les majú pevne pod kontrolou LGD, les teda samozrejme Empireov, takže on nemá kde farmiť s Phantom Lancer a musí sa byť s týmto celkom, nehovorím, že useless itemom, ale Deny. určite by som si vedel predstaviť aj použiteľnejší item, už mohol mať difuzál treba za túto cenu. Podívej, co zase znova přichází. A LGD jsou pod smoukem a zase jdou do toho lesa, ve kterém vidí všechno. Always on a fly je ten, který na sobě má, teďka žije zvedlej, má na sobě track a je to track kill pro Clockworka. Je to tak, ale teraz ešte som chcel podotknúť, MMY má ukradnuté RPčko. Takže Okej. mohlo byť nepríjemné. No,
No, já myslím, že už by to bylo stejně, že už to bude jednoduchý pro ně i bez toho RPčka, ale bude zajímavý, jestli tam použije v nějaký pořádný tričky s ní. Empire udělali to, co to jediné, co mohli udělat, přesunuli se farmy do Červeného lesa. Je to tak, tu I... ten pod kontrolou nemajú LGD, ale tým, že sa presunuli k nim do lesa, tak to dáva možnosť LGD pušovať. A, takže midová veška je jasná. Uvidíme, ako na to zareagujú Empire, či budú chcieť skúsiť pušovať tú hornu. No, řekla bych, že určitě nemůžou bránit tu svoji, takže pro ně asi chytrý rozhodnutí farmit červený les a snažit se pušnout tu topovou věž, no, tu horní, jinak. A bránit asi až tady tu dvojkovou na midu. Ale vypadá, že LGD se teďka stáhnou a budou chtít jít do svého lesa zase převzít kontrolu a odpušovat tu horní linku, nebudou chtít pustit tu druhou věžku, i když tam má ještě 780 HPček. Jak to vypadá s itemama? Chystá se něco velkého? Vidíme Pozrieme na se na to. Clockworkovi Blade Mail. U Empire zatiaľ nič veľké, jedine čo tam vidíme také Eulu liny, ktorý nedávno dokončila, máme niečo aj u LGD, ako vravíš Blade Mail na Clockovi. MMO aj má celkom slušný obnos, tu bude nejaká dýka, Zhaoed chystá Mekan a maybe ešte nám niečo ukáže 2200 goldov. Predpokladám, že to bude Battle Fury proti Phantom Lancerovi, celkom jednoznačne. Mohol by som sa na to vsadiť. Ne, nemoh. Okay. A zase na medu, já tam slyším, že tam přišel nějaký hook a na koho to bylo na Resolution. Dostal kluk jeden Shallowgrave a asi ho to zachrání. A na druhou stranu přišel ledík, ale ten tak jenom postudil a úplně to, úplně nic moc neudělal. I když LGD se stáhli a musím říct, že teďka dost zachránil Resolution. Opäť vidíme, prečo to tie týmy first pickujú Dazzla. Táto je jedna zo situácií, kde to mohlo dopadnúť. Ako táto situácia, ak by Resolution prišiel o život, tak by šli dál. Okamžite je to táto väža dolu, čiže tak to nepriamo aj bráni väže Dazzlu. To prevedieme na také surové informácie, tak jednoznačne ubránil väžu. Good job Dazzlu. Je to, jak říká, že podívej se, kolik těch ward. Mně přijde, že víc wardí a víc sentryn používá tým s Dazzlem, Bounty Hunterem v týmu, než ten tým, který by to měl dělat, ten proti ním. Vidíme, že ten mid, tam, kde chtěli bojovat, tak je celý ochráněný. A kdo to je? Alohadent je v problémech, byl huknutý a posléze kognutý a dodělaný gyrokoptérou. Vrtulničkem. Začína sa im to nabaľovať, tie 3 killy. Vidíme, že Zhao má 3 killy, 11 asistov. Koľko z toho bolo 3 killov, to ani nechcem radšej vedieť. Masívne sa im to nabaľuje. Phantom Lance sa ešte snaží nieco teďka v lese dofarmiť, ale má pořád, on vede na last hity, což to se musí nechat, ale když máš bandu pomocníků, tak se ti to last hituje, no. Ještě jsme neviděli Roshana. Když oni na Roshana toho moc nemají? Je to tak pimpo? Nemajú medailón. Nemá kto ísť medailón zatiaľ, že aj dokončia Mekan. Takže zatiaľ medailón nemajú, aj keď oni by ho mohli nejak upíšľať eventuálne. Podívej se, Sylvan se možná bude pokoušet, ale on má haste, takže si tam zkusil něco dovolit trošku na maybeho. A že ho treknul na midu teďka, ojoj, že ho treknul always on a fly a potom ho Rubik táhnul zpátky. I když si dal Shallowgrave, tak tadyhle z toho se nedostane živej.
Vidíme, že maybe má v 19. skoro celú Battlefúru, to určite nechceš vidieť nikdy na Embrovi, ktorý bol na mide a má bubny. Teda ak si LGD, tak to určite chceš vidieť, ale ak nie si LGD, tak to určite nechceš vidieť. A vypadá to, že sa bude čekať na další creep wave a potom by sa mělo ísť do tej věžky. I když zase se to nějak stahuje někam. Hrajou opatrně, je to fakt vidět, no. Mám pocit, že kdyby to nebyl TI, tak už jsme pushovali dávno. A Silent ještě teďka dostane injekci, farmí Dinoše. A Dinoši tam měli ještě dračí kamarády, takže z toho si odnesl určitě pár sto goldů, jak ty říkáš. Je to tak. A už má difuzál, dostává teda je empower, takže už začíná být celkom jako silný mlátič, ale nevím, či to bude štípat LGD, tak jako by si představoval. 1000 HP s Agitretkou, majú tam Embra, ktorý už mal letí Battle Fury. Majú gyrokoptéru s backupom, no. Začal by som sa trošku báť o Empire. A co tam teďka dělá? On má sice Empower, to je hezký, ale tam úplne... Tam úplne sa nechceš práť, přišiel tam krásny hook od já, ale bohužel ho bombardoval Yoki damage ze zadu a to úplne nechtěl a velký účko od vrtulníka. Akorát, že moc nikoho nezasáhl, až teda Dazzle, mám takový pocit, on tam byl Dazzle ještě taky zvednutý od Rubika. Boom, there it goes. No ale Dazzle byl jediný, kdo z toho padnul. A trošku bych řekla, že to byla chyba toho Phantom Lancera, on tam tak jakoby přišel a úplně tam asi chodit neměl. Radiance middle tower is under attack. A už budou pušovat tu věžku, nebo ještě bude pokus číslo... Celý Empire je nažive, takže... Ne. Asi nebudou. No, vyzerá, že jim chcou nechat tuto věžu a chcou bránit high ground, takže tato věžka je asi... Když přišlo účko od... Wow! Přišlo tam účko od Dazzla? A taky ledík, takže trošku asi to chtěli ještě vypušovat a povedlo se, odrazili je. Já jsem se lekla, tam poskočil ten Ember, ale Phantom nám ještě pušuje na topu, to je takový, jo, otravný split push. Populárná věc, co robit na Phantomu, je to split pushovat linku. Vidíme, že teraz radšej odportí, pretože už tam blikajú a už ho chcú hľadať. Ja... Trošku ma prekvapuje. No. Nech sa páči. Ja som včera hrála poprvý Phantom Lancera. Jenom teďka mne to tak nejak, neviem, som si na to vzpomnela. A vyhráli sme a dokonca som byla i zabiják, takže... Takže Phantom Lancer určite dobrý. No ja som len chcel povedať, že ma trošku prekvapuje, že LGD majú takto veľkú výhodu, a keď sa pozriem na grafy, tak vidíme, je to 9000, alebo no, je to 9,5 tisíca goldov. Na XP je to trošku vyrovnanejšie, nejakých 1800. Ale ma prekvapuje, že s takouto výhodou nie sú schopní, alebo sa boja pushovať, aj keď jasné, Magnus má díku, to určite sa nechceš nechať svaknúť. Phantom je už celkom nakladá s tým difúzálom, takže hrajú toto zopatrne, ale sa bojím, aby nepremeškali svoju šancu, aj keď samozrejme Ember si dokáže s Phantomom poradiť aj v late game. No je tady Roshan. Medailon ešte nemajú síce, ale skúšajú to aj bez neho. To potrvá celkom hodnú chvíľku, ale Ember nemajú ani potuch, že sú tam LGD, ani to nebudú skúšať nejak counterovať. Hej, tenhle Roshan trvá fakt dlouho. Žao, ej, to si... Žao už musel odejít, protože už byl moc low, tak se bude teď jenom stát a okounět, ale... Jej.
A to ještě trošku z vidíme, těch že je dlouhších tam hrušek, no. i triple stack nad Rošánem. A vidíme, že MMA už má díku, takže tentokrát myslím, že Magnusové RPčko bude velmi jednoduché s tým, jak se dobře napozičnuje, a to by mohlo znamenat rozhodující moment v této hře. Ale ten první nevyužil, nebo ty jsi viděl? Já jsem neviděl, že by ho využil. Ne, taky ne. Tusk nám mává portí, portí je Magnus, všetci portia. Máme... Jira vidíme dole. Jak ještě odpušovává linku, jinak zbytek týmu nahoře. Bountyho vidíme taky, že popobíhá a Jiro se teďka portil taky na mid. A budou se asi snažit jít topem pušnout. Uvidíme. Já se... mohli využít. Já se akorát bojím toho, aby... to LGD zase tak nefarmili, až by nechali nafarmit toho Fantoma, nebo... aby se zase něco nějak nezvrtlo, no. Tak ono, ten Ember a Gyrocoptera jsou ideální proti Phantom Lancerovi. Jako jsme vravali už pri pikovacej fáze, oni sa s ním môžu byť v pohode, no. Oni musia byť nafarmení. A to teda samozrejme sú, keď sa pozrieme na Networth, tak vidíme, že majú dokonca viacej ako Phantom Lancer. O, je to jak říkáš. Dire's middle tower has fallen. A teraz by som už dúfal, že to bude tam midová veža konečne. Práve, ja som taký chtiať, že možná konečne přesunou na med. Ja odportil brániť tú spodnú, nechcem nechať žiadne, absolútne žiadne goldy im nechcem nechať. A teraz možno Silent bude v problémoch trošku, aj keď Vardu tam majú, takže už to backuje a vidí to. Možná spíš začnou... ...nepríjemniť farmu trošičku. Možná spíš začnou tou dolní linkou. A nechaj si ten mid. Okej, tak to zase vypadá na mid. Tak to sa obávam, že to bude vyzerať celý čas, ako ono... Empire veľmi jednoducho môžu odpušovať tie linky a... s tým Phantom Lancerom, ak to bude takto splitovať, tak... LGD majú na výber buď to vždycky ísť brániť, alebo... nechať tú jednu vežu... tu spodnú tier 1 väžu nechať tak a skúsiť to pušnúť na vlastnú pesť, tú hrnú bázu. A oni ešte mají Aegis na Gyrocoptere, takže určite môžu sa ísť prát. A ešte minútu 58, 56. A je tam... je tam Siler v ledíku a nic dalšího tam zatím nepřichází, ani Phantom Lancera tam nemají. A LGD jenom chtěli věžku a už se vrací zase zpátky. Na to, jak rychlo padlo tých 22 kg, tak v posledných... a neviem, koľkých minútach nepadol ani jeden. Pomaly. Jo, Empire akorát proste stali v jednej řade, víš co, pred vchodem do... Naposledy padol kill pred 7 minútami. To znamená, že to je úplne hrozne akční hra. Prvých 20 minút, ale iba. To musíme strihnúť. Ja som trošku, tyjo, z toho... jako mě ani nepřišly tak akční ty dvě předtím, no a tak doufám, že... já se obávám, že když jde o 18 milionů dolarů, tak až také akční hry neuvidíme zase. Ak by som ja teda súťažilo takéto množstvo, samozrejme, ja nedostanu prvý všetko to množstvo, dostanu len tretinu trebárs, ale určitě by som hrál najopatrnejšie, ako by som... jo, ale Silent bude v problémech, je zvednutej a teďka na něj budou, použijou na ní snad asi všechno, Kogi krásný, ty Kogi, myslím, že úplně nádherný, ty Kogi stáhly a toho Phantom Lancera do té ultiny, jinak by tam byl tak nějak na krajíčku, ale stáhlo ho to dovnitř a krásná spolupráce od LGD, zabili toho hrdinu, který ho potřebovali a já teď být na místě LGD, teď se tak se rovnou vrhnu po hlavě na nějaký další push, a ještě, už skončil Aegis. Už ne.
Ale stejně, oni měli Mohli plný zkusit aspoň všechno. ten buyback vynutiť od Phantom Lancera. Keď vidíme, že Sylerovi už veľa nechýba na ten Butterfly, teraz si vyfarmí tento stack. Stačiť to asi ne... No, mohlo by to stačiť. Wow, podívej, kolik je tam zvířátek. Pozerám, že prišla aj Maybe pomôcť. Takže si to rozdelia a určite nebudeme mať dosť, že si to rozdelili teraz. Mě by zajímalo, kolik tady z toho bylo peněz celkově. Sylor To z toho bylo víc mal jak za nejakých Rošana, 700 goldov, z toho mal Sylor. jo. Neviem, koľko mal Maybe predtým, ale vidíme, že už má recept na Daedalus, takže za chvíľočku budú veľké kryty, až mu to doletí. Resolution je sportem skovaný v lese. Nemá sa Úplně v čoho báť, asi nejvíce. nemá sa čoho báť. Vidíme, že má Aghanim Resolution, takže by sme sa mohli pozrieť na itemy, či nám niečo ešte vyskočilo na strane Empireov. Vidíme len Jašu. U Silenta, Forska, u Yokiho. U supportov sa nedá rozprávať o žiadnych itemoch veľmi. Sme vrali, a Zhaowei už má medailón, ktorý sa im zišiel predtým na toho Roshana. Samozrejme Mac, ktorý tam už mal dávno. Maybe s veľkými krytmi za chvíľočku. Yao s Forskou a Sylar už bude mať Butterfly. MMY teda ešte. Trošičku mu chýba na Forsku. To bude jeho ďalší item, predpokladám. Možno aj Aghanim. Uvidíme. Aj keď veľa ultimátiek v enemy týme nie je, ktoré by mohol boostnúť Aghanimom, takže to nebude najoptimálnejšia voľba pre ňoho. LGD by měli jít a měli by tohle fajtit. Vidíme, že Protože... Aloha Dance punchol kurýra a instant. A vidíme, že opäť sa podarilo Silentovi odlákať pozornosť LGD, ale toto je sila Embra. Toto on môže spraviť, prísť, odpušovať Linku dve vlny creepov a vrátiť sa naspäť do fightu, takže sila Embra je tu zjavná. A přesně to se stalo. Je to tak, odpušoval a pôjdu možno na mid. He says hopefully, nie? Maybe. Maybe. Oj, tak tenhle hook byl krásný, ten byl úplně v poslední sekundě. Já už jsem čekala, kdy dozní to týpíčko a kdy to hodí dazla. A tadyhle ten hook byl krásný. Nebo co myslíš? Myslíš, že tam měl ještě rezervu? Já myslím, že to bylo vypočítané všechno. Takže chtěl hodit triček, říkáš, ne, jo? Je to tak. Chcel nejaké... Jo, ne, ještě ho nechám, aby si myslel, že už je safe, jo? Big place of the day, tak si to natajmoval, že? OK. Tak aspoň mě překvapil teda, takže mu to asi... Asi mu to... vyšlo. Ale zase musím povedať, že sme videli neuveriteľné dva killy za posledných 5 minút, takže za posledných 12 tiež samozrejme, keďže v tých 7 sme nevideli ani jeden. A máme trekvýho Aloha Dance. Kurýr nenápadne sneaky uteká bokom. Sylar na to dokonca použil ultimátku. Ulti, no. Ember ještě bude odpušovávat tu dolní linku, jak říkáš, nechce nechat vůbec žádný peníze. Peníze pro Empire. Mě by zajímalo, co si teraz myslí LGD, jako chápem, že nechcú ísť do Magnusa pušovať ako piati, ale ja si myslím, že cez Embra by to mohli celkom schopne harasovať, ako... Samozrejme, Lina si môže natajmovať stun, tam, kde on skočí vlastne na ten Slay of Fist, ale tak ak bude mať pripraveného Remnanta, tak nemá šancu ho nikdy chytiť. Bude to další Roshan a pak snad budou mít odvahu, když budou mít ten Aegis a je to teď už i Seer, nebo ještě není, ještě? Ještě ne, to ještě len druhý Ještě Roshan. Ne, takže teď to jim snad dodá tu odvahu na ten final push, protože já myslím, že už na to mají hodně dlouho a přesně mi to připomíná tu situaci z té kvalifikace,
když jsme to komentovali, tak to bylo úplně, úplně to samý. Každý rošán, jedna věžka. Pamatuješ si na to, jak furt se báli a pušovali a báli a to? Tak oni to hrajú safe samozrejme, ako jasne. Že im o postup v upper brackete, tiež by som hral safe. Ale ako vravím, nechcú nechať farmiť Fantoma a podľa mňa ako Ember môže harasovať jednoducho. A vypadá to, že teď už nemají nějaký odřízy, mají odřízou aspoň Resolutiona na lině a je tam a Magnuse. Tak kam se rozhodnou jít? Buď pušovat nebo nahoru nebo... Asi sami neví. Teď tomu se má úplně dobře nerozumím. A vypadá to zatím na ten mid pořád. A Ember ještě něco se asi snaží dofarmit. Nevypadá to na Lincolnu, je to tak. Takže tentokrát už s Lincolnou budem môcť určite harasovať, keďže Lina ho už nebude môcť ani eulnúť. Aj keď podľa mňa ho nemohla ani doteraz eulnúť teda. Keby si tam dal Remnanta. Takže... Ako mohla, ale to by musel byť tak perfektný timing, že... Tu si neviem presne, to by muselo byť... Absolutne neskutočne, to by sa... Presne v tej chvíli by to musel pristáť ten stun, keď končí... keď končí EOL, pretože ten Ember môže v podstate len v kuse stláčať ten skok do toho Remnanta a nemá šancu to Lina trafiť. Tak leda bolo. No vypadá to, že sa čeká na ten teamfight 5 proti 5, keď už sú teda týmy pripravení. Kolem té věžky a jenom čekají, kdo první to buď začne iniciovat, nebo kdo první to nějakým způsobem trošku pokazí, no. Já se jenom obávám, aby LGD se nezbalili a nešli zase si vypušovat horní a midovou linku, protože už je v celku dost, ale ne, vypadá, že se bude fajtit. Já ho začal s kogama a jdou rovnou po věžce, nebo se snaží fajtit, protože zatím po věžce, ale ty jsou teďka ještě ochráněný na chvilku. A museli si stáhnout zase zpátky LGD. Počkej na další vlnu a myslím, že tento neúprostný push bude pokračovat. Sylar tam ani nepoužil svoji útinu, takže to bylo spíš jenom takový na vyházení asi kouzel týmu Empire. A budou se snažit asi do toho jít znova, no zatím vypadá. No, nechají si splachovat creepy, tak to se nikam nedostanu. To takto jednoducho spláchnul, Lina môže splachovať, Magnus splachuje, takže... takto sa nikam nesá, ešte tam prichádzajú ledíky, ktorým tam blokujú vstup do tej báze, takže... Opäť vidíme tu... A až teďka, jestli to přijde... pořád čekám na Sylarovou ultinu a ten na ní taky pořád čeká, až teď dostal stuna, byl vypnutý tím modrým prstem. Wow, a padl mi tam ten Aegis celku jednoduše, ale budou se snažit, akorát běžka padla a už se zase stáhnou. Nechtějí tam položit žádný další život. Že už jim skončil Aegis, takže... Ne, ne, vypadnul. Dokonce. Vypadnul ze Sylara. On byl vypnutý modrým prstem od Liny, nejdřív zastunovaný a pak vypnutý tím modrým prstem a vypadnul z něj. Nebo vypadnul. Byl vybojován, vybran. Takže asi si môžeme ísť oddychnúť zase na 4 minúty, alebo kedy bude Roshan. Jo, zase vidíme farme nejakých dinošů. Od tých gyrokoptéry. Nejaké dinoši sú teraz. Ajajaj, tam bude mít Silent možná trošku problém. Zase vidíme krásnej hook a kogy, ale Yoki ho vyvez z těch kogů. Takže a teď vidíme velkou ultinu. A bohužel na nikoho moc nespadla. Já jsem myslela, že zabije Magnuse. Asi jo, asi ho zabila. Ale čekala jsem, že tam bude ještě někdo další. A otevřelo to dveře s největší pravděpodobností pro to, aby dodělali baráky.
ještě vidíme, že Sion celé drží na živu, to samý Resolution. A Sile si teď zapnul BKBčko, asi poprvý v téhle hře. Keby si ho tam nezapol, tak dostane to zväzenie od Magnusa, takže to bol výborný back, alebo teraz sa vykupuje ešte Lina. A budú to backovať. No, ze hry, ktorá byla vyhratá v podstate v 10. minúte, sme si poprvé říkali, že dostávaj, mám takovej pocit. No, že ten Bounty to hraje výborne, že Lina na midu, to je hodne smutná. Tak a je to celku protáhlo, to jo. A je trošku tá, to v dote, to proste to rozpoloženie, ako... To už hovoril aj Dan, neviem, či to hovoril na streame, ale tá veža je strašne ďaleko na tom highgrounde a to strašne predlžuje to siegeovanie highgroundu. Ako fáza siegeovania highgroundu je asi najdlhšia časť doty, ktorú poznám. Ak je tá hra samozrejme vyrovnaná, alebo máš trošku miernu výhodu. Na medu sa nieco bude dít a kdo to je? Silent bude v problémech, kdo snad ho stihne, on sa teda rozdvojil, povolal si ty kámoše svoje. Siler použil ultinu a ešte Yao skočil, taky huknul sa na Yokiho, ale dal už to nejakým spôsobem nefajtil, on už totiž neměl cooldown na těch kogách, takže jedinco tak se mohl huknout, no. A další, nikdo další mu tam nešel na pomoc. Trošku Silerovi to účko nevyšlo, ale tak jelikož má cooldown nějakých kolik, 30? 45. 45, no, tak to asi není takový problém. On se tam Silent? Yes, Silent se tam dobře zachránil, no. A dostal aj forsku, takže to bola pohoda. Vidíme teraz smoke od LGD a možno mi dajú chvíľku na to, aby som dopovedal tú myšlenku s osiegeovaním highgroundu. Keď sú vyrovnané, tí on nenechajú mi, keďže vychytajú alfa dance. Jo, je to tak. A to bolo rýchle. To bolo veľmi rýchle. Maybe má dokonca dýku, takže teraz už to bude siegeovačka, jak za mladá. Dúfajme teda. Maybe. Je to tak. Aby som to... Ne, nedopoviem to. Až na konci asi teda. Já si že klidně můžeš ani budou čekat na Roshana. Máš pravdu. Ale ne, to teda je creepy, teraz možno něco se bude dělat. Pozri, už jdu, už jdu. A, myslíš jo? Já nevím, no. Zatím to úplně nevypadá, jediný, kdo je v problémech, je Zhao. Kde ho ty ilusky otravovaly, ale nevypadá, že by si chtěli zatím LGD úplně pouštět někam dál. Stahujou se zase zpátky, tak povídej. Já jsem celou... Už jsem ztratil myšlenku pomalu, ale ne. Strašně ťažko je pušnout highground, jako táto fáza hry je najviac annoying a možná i dost málo divácky zaujímavá, kde týmy, keď jsou vyrovnané, alebo mají miernu výhodu, to sa nedá nehovoriť o miernej výhode, to je trošku smutné, keďže ako LGD majú 25 000 goldov výhodu a 15 000 expa a sú v takýchto problémoch, to by mal byť absolútny crash toho highgroundu, ale tým, jak je to postavené, tak týmy majú niekedy strašný problém a tým aj niekedy, aké sú setupy tých hrdinov, že nerobia damage do väže, ako keby sme mali Tinyho nafarmeného, tak ten by zapol backup, aby to vzmazal, ale tak to už je tým setupom, ktorý museli hrať, aby túto hru dostali do fáze, do ktorej je a to je to trošku brzdí, tú poslednú fázu. Vidíme LGD pod smokem, oni si totiž... Wow, tak tady dnes to bylo krásne zahraný, Yao hned půjde na Aloha Dance, ale bohužel umře, protože on dostal od Liny stun. A ještě vidíme, že Tas se bude snažit něco provést se Silerem, ale to se úplně tak nepovede. Silent je ten, který ještě je pronásledovaný a skočí na něj, maybe. Ne. Maybe. Víš co, mně se líbilo, že oni se smoukli a udělali jako, že asi jdou na Roshana. Ale proč je tam na ně, no? A na Roshana se vrátí až teďka. Maybe. Ja myslím, že by mohli ísť na Roshana, aj keď to trošku oddialujú z nejakého dôvodu. Empire sú pod smokem. Neviem, s kým budú chtít fajtiť teda. Pozrieme, čo má, tak Lancer je dosť tučný, on...
že tam nechtějí se jít ani podívat a vůbec se tam asi nechtějí ani zdržovat, protože jakmile tam někdo přijde od LGD, tak tam mě docela bojím. A teraz ona je růžá. Jo, dostane stůl prstem a to bylo rychlý. Pro koho to padlo nakonec? Pro Phantom Lancera. I když myslím, že nejvíc damage udělala v podstatě Lina. Ty jsi ještě povídal nějaký příběh předtím, který už, tak, to už jsem to já... jo, já taky. Asi něco, že čekají na Roshana, že to mohli dát a také něco, že hrají přehnaně opatrně, nevím. Jedno z toho. No, hlavně já nerozumím tomu, proč teďka jakoby na toho Roše teda nejdou, no až teď. Já jediné, co nerozumím, je prečo nepušu, jako ne, ani nepušu, prečo to nesíčujú, jako Embra s Lincolnou, já si nevím představit, jako by mohl Embra s Lincolnou nejak... Jediný, kto tam, kto ho môže eventuálne disablenúť, tak je Dusk, keď mu dá piesti, ale aj to je problematické, pretože potom príde Gunter iniciácie, neviem, čo chodí po rozume LGD, ako chcú to hrať super safe, ja to chápem. A druhá vec, že je to divácky nezaujímavé, ale tak... To im je asi... To im je jedno, no. Nebo ja neviem. Jako já myslím, tak že to, jim... samozřejmě to není chyba týmu, to je chyba designu hry v podstatě. Jak by to bylo nadizajnované jinak, tak tato hra trvá 20 minut a je to jasné, kdo to vyhrál. Empire se teďka pokouší o zběsily asi push nahoře. Druhá věc je, že jsme v comeback patchi a jedna malá chybka, kde by vybrali Sylera alebo Maybeho a zrazu je to 10 000 na stranu Empireu, ako a to ani nesrandujem. Bolo seriózne takáto nejaká suma. Úplne hlúpa. Viem, že Zhao nájde Silenta. No, což to asi tak nějak jo, ale... Oni se zase odportí zpátky. Giroška je 6 slot. Ještě je s Aegisom. To pak má Sír. Má ho Yao na klokovi. Zatiaľ teda. Možná nějaký safekeeping, možná ho použije, uvidíme. Možná teda uvidíme nějaký high ground opäť. Já doufám. Se pozrieť na grafy rýchlo. Grafy nám ukazují jasně, kdo by mal ísť na high ground a zničit to absolutně neskutočně, ale... Ještě vidíme, maybe má double damage a tuší, že Lina je tam, kde přesně je. Poslal tam... Mega těsně, neviděl jsem teda ten kruh, který tam dal. Maybe, ale to muselo být super mega těsné. Ještě víš, že ak Resolution blinkne tu dolů, tak to je připravený Remnant. A jako víme, tak Remnant dává vizi, takže Resolution by se nemusel mít dobré. A je to dost annoying, keď jim teraz odpušuje tu linku, ta lina. Už se otáčá a nakonec portí do báze. Tak čo, uvidíme teda nějaký push v podání LGD. Maybe. Maybe tam už je tam aj Siler. A vypadá to, teďka vidíme i Kogi, tak už snad by mohli jít a snaží se fightit na Mikey, protože jsou strašně low, tyjo. Siler ten se bude snažit prát se Silen, ten teďka stavnul to BKB a to pomůže. A krásný hook a Kogi ještě. A konečně padne Phantom Lance, myslím, že tady tím by to měli rozhodnout, že 76, já si rychle přepnu na buybacky. A nemá buyback, Phantom Lancer nemá buyback, nemá korunky. Tak se obávám, že... Tak to asi tímhle prohrál kluk. A ještě vidíme zvedlýho a zpátky a on... Joki se z toho bohužel ani neodforstavkne. I když je pořád ještě naživu tenhle kluk, měl tam na sobě Shallow Grave. Vidíme buyback od Liny, od Hirny, ale... Jej! Já myslím, že tady byl problém, že buyback neměl ten hráč, který ho hlavně měl mít. Tam išlo o to, že on chcel to MK proti Gyrocoptere, to byl taky ten hop alebo trop, alebo all in v
pokrovej terminológii a nevyšlo to, no. Jednoznačne, no, kde by ja som to pripísal? Ja by som to pripísal trošku tomu, že tí štyrkoví hrdinovia ako rozhodli ten early game, kde Tusk a Lohadens na Tuskovi nemal žiadnu prezenc absolútne a Žaoid hral mimoriadného Bounty Huntera. Jo, pro mě určitě MVP, že jo. Krásně zahranej, krásně vardil. Ale on nejenom, že vardil, on byl právě u všech těch killů, takže si vydělal ty peníze na to a netrpěl na to tak, jako trpěli v první hře LGD, nebo v té hře předtím, když Lina do toho dala všechno. No, ale bylo to dlouhý. Bylo to dlouhý a bylo to strašně opatrný, ale jinak... Jinak prvních 20 minut bylo skvělých, no.